tohle je kombinace Martina Procházky a Petra Jánského, po níž se dostal k dorážce Tomáš Urbán a poslal Litoměřice do vedení 1-0. Ještě jednou kombinace, která vyšachovala obránce Sorokina i brankáře Košarišťana, ten ještě na poprvé zasáhl, ale na dorážku Tomáše Urbana už nedosáhl. Jenomže pak Marek Račuk se nenechal odstavit od puku, našel před brankou Rostislava Maroše a Maroš se nemýlil. Ještě jednou neodstavitelný Marek Račuk a dobře postavený Rostislav Maroš. Vyrovnáno 1-1. Potom přišla vedoucí branka z hole Tomáše Pituleho. Takhle se dostal ve vlastním oslabení sám proti Tomáši Královi. Nevymýšlel, nešel do žádné velké kličkované. Prostě vystřelil po zemi a trefil přesně mezi nohy. Kladno šlo do vedení 2-1. Pak ale přišlo vyrovnání Litoměřic, o které se postaral Tomáš Svoboda. 2-2. Svoboda zůstal nekrytý mezi kruhy a poté, co jeho spoluhráč Myškář obkroužil branku, tak se dostal do skvělé střelecké pozice. No a pak vítězná branka Kladna, střela Jakuba Suchánka, na dvakrát dorážel Antonín Velka a u toho druhého pokusu už byl úspěšný. Takže Kladno zvítězilo 3-2. Ode mě to pro dnešek z Čestadionu všechno. Loučím se s vámi a u dalších přenosů se budu těšit opět naslyšenou.